Nadační fond Pavla Novotného pořádal ve dnech 1. a 2. června první ročník uro-onkologické konference. Tento se uskutečnil v krásném prostředí spa hotelu Lanterna v rezortu Valachy ve Velkých Karlovicích. Zúčastnilo se ho 35 lékařů, lékařek a dalšího zdravotního personálu z oblasti Moravy a máme tady i zastupce jedné firmy z Prahy. Řešili se tady odborné problémy, což je strašně dobře. Případy těch onkologických onemocnění vzrůstá, vstoupá, takže já jsem za to rád, že konference vznikla a doufám, že se všem účastníkům líbila a uspořádáme jim v příštím roce. Dámy a pánové, hezké dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vás jménem Nadačního fondu Pavla Novotného přivítal na prvním ročníku pro onkologické konference v těchto krásných prostorech hotelu Spa Lanterna, který spadá pod rezort Valachy, a já mezi námi vítám paní ředitelku paní Vašutovou a paní Ručkovou, kterou znáte z toho, jak jsme s ní komunikovali. Tak dobrý den, já myslím, že bych to tady možná i upovídala, ale teď už máte příležitost držet mikrofon v ruce po dlouhé době, tak vás tady vítám. Doufám, že si v tom krásném počasí užijete i nějakého relaxu u nás. To, co tady máte naplánované, tak věřím, že vám přinese hodně informací k tomu, aby se vám dopracovalo, abyste byli spolu v kontaktu, nejen mailovém, jak to v dnešní době mnohdy je, že prostě jsme na to mailové odkázání. Takže pokud my vám můžeme jakkoliv pomoci během vašeho pobytu, tak jste vám tady k dispozici, jak se vám nás líbí. Hezký den. Na dnešní konferenci jsem prezentoval problematiku z asistované reprodukce. Jednalo se o kryokonzervaci zamražení spermy u pacientů před onkologickou léčbou. Jsou to pacienti, kteří jsou ještě mladí, kteří ještě vůbec nemají rodinu, nebo mají jedno dítě, ale ještě další děti jejich rodina plánuje. A právě tihle pacienti, pokud by absolvovali kompletní onkologickou léčbu, zejména chemoterapii a záření, tak mají velkou šanci, že spermiogram bude špatný. U těchto pacientů doporučujeme zamražení několika dávek spermií a kryokonzervaci, tak aby měli zachovanou svoji plodnost i po překonání toho problematického onemocnění. První ročí této onkologické neboli uro-onkologické konference pořádané pod zaštitou nadace Pavla Novotného je věc, která je velmi dobrá. Rád jsem se toho zúčastnil a účastním. Tato konference může přinést všem účastníkům nové poznatky a hlavně, a to opravdu hlavně, více propojit urologii s onkologama, tak, aby tyto dvě odbornosti mohly více lépe a společně spolupracovat v péči o naše onkologické pacienty. Přišel jsem tady se sdělením léčba rakoviny močového měchýře, onkologický protokol, který budu prezentovat, tak, aby věděli zase urologové, jak se tato diagnóza léčí na naší klinice. Tento onkourologický kongres zajisté přinese zlepšení multioborové spolupráce mezi onkology a urology a tím zase zkvalitní komplexní péči o onkologického pacienta. Prezentovala jsem adjuvantní terapii u renálního karcinomu, což je studijní léčba, kterou začínáme v létě na naší onkologické klinice. Já bych chtěl strašně moc poděkovat organizátorům a odborným garantům, tedy Pavlu Novotnému a doktoru Havránkovi s doktorem Hajkem za uspořádání této konference. Je pravda, že těch odborných akcí je strašně moc, na druhou stranu těch mezioborových už tolik není
A protože rakovina je strašný zabiják, tak je potřeba bojovat společnými silami. Co se týká mého příspěvku, tak je to takové trošku nepěkné téma. Týká se nádoru penisu. Cílem toho přednesu bude přehledové sdělení. Já bych chtěl poděkovat nadačnímu fondu Pavla Novotného jednak za pozvání a jednak za organizování vlastně této akce, která klade důraz na spolupráci onkologů a urologů, v kterou věřím, nejen já, ale i třeba doktor Hajek, s kterým takto spolupracujeme ve fakultní nemocnici Ostrava. Přednášel jsem zde o léčbě noncominových nádorů varlat, kde v podstatě tu spolupráci nebo ten její efekt lze ilustrovat velmi dobře. A v podstatě tady tohle je naše takové srdeční téma, protože léčíme pacienty mladé a ta spolupráce zlepšuje výsledky, je to prokázané, zlepšuje výsledky té léčby a dává naději vlastně těmto pacientům, protože tito pacienti můžou být vyléčeni ve velkém procentu případů. Chtěl bych poděkovat nadačnímu fondu, že zorganizoval tuto účast a tuto konferenci, která je velice přínosná z pohledu onkologického i urologického, a můžeme debatovat společná témata a zlepšovat kvalitu ošetření a léčby pacientů. Pro tuto konferenci jsem si připravil přednášku na téma brachyterapie karcinomu prostaty, na kterou se specializujeme v komplexním onkologickém centru v Novém Jičíně. Dobrý den, já vás zdravím z hotelu Lantern, kde se koná první ročník urologické konference konané pod záštitou inženýra Pavla Novotného ve spolupráci s fakultní nemocnicí v Ostravě. Držím akci palce a doufám, že se budou úspěšně opakovat i další pokračování a druhý ročník bude následovat záhy. Já osobně přicházím z firmy Sotio AS. Je to biotechnologická společnost, která se věnuje vývoji imunoterapeutické vakcíny pro pacienty s karcinomem prostaty, plic a vaječníků. Nejpokročilejší máme fázi prostatickou a doufám, že pokud bude následovat další ročník, tak budeme mít možnost prezentovat výsledky tady z toho výzkumu. Držím jak nadačnímu fondu Pavla Novotného, tak našim pacientům i všem pacientům obecně palce. Pracuji v nemocniční lékárně jako klinický farmaceut. Na tuto konferenci jsem byla pozvána urologem. Je to kombinace uro-onkologických přednášek, převážně s tématy lékařskými, ale panu primáři Staňkovi se zdalo zajímavé, aby zde zazněl i hlas klinického farmaceuta, který vnímá tu léčbu z jiného úhlu. Vnímá lékové interakce, vnímá více nežádoucí účinky těch léčiv a různá rizika s ním spojená, která by mohla už tak složitou léčbu toho pacienta nějak nepříznivě ještě třeba prohlubovat nebo komplikovat. Takže jsem si zpracovala některé tyto léčebné skupiny a převážně jsem se soustředila na lékové interakce a nežádoucí účinky, případně jak jim předcházet, nebo jak je manažovat, nebo jak je snížit na minimum. Naše společnost spolupracuje s nadací Pavla Novotného od úplného začátku, od úplného vzniku nadace. Spolupracujeme s nimi velmi rádi, protože ta činnost, kterou nadace dělá, je velice prospěšná, záslužná a nutná. Pavel Novotný je velmi entuziastický a odvážný muž, který do toho jde s plným nasazením a elánem, a my jsme moc rádi, že s nima můžeme spolupracovat.